Ahoj. Ilono, díváš se ráda na publicistické pořady? Tak musím říct, že mám ráda publicistické pořady, i když mám pocit, že jim něco chybí. No. Jsou málo adresné. Málo adresné? Uh-huh. Já ti rozumím, máš pravdu, ano. My na vlastní oči vidíme chlapa, který vytuneloval 3 firmy, žije si někde na haciendě, ale my neznáme jeho adresu. No právě, k firmám se choval jako grázl, ale k nám, ženám, by se určitě choval úplně jinak. No tak to je přece jasný, to dá rozum. Tak pro koho jiného by tuneloval než pro ženy? To je přece logický. No to vždycky slíbí, že odhalí zákulisí a houby. V jakých fárech jezdí ti lumpové z bank? Jaké mají číslo mobilu? Co číslo mobilu? Hlavně číslo účtu mě zajímá. To se jedna nedozví. No a vidíš, a přitom v těchto případech my bychom mohli udělat veliký kus práce, my ženy, že jo? My bychom něco jako armáda spásy mohli ty darebáky v jejich bouráčích přivést na správnou cestu. Hele, víš co? Najdeme dnešního vítěze a to by v tom, přátelé, bylo 7 čertů, aby nám ty adresy a čísla mobilů nedal. Takže... Nechám ti toho bohatšího. Jež, Ilono, ty tak strašně lžeš. Yeah.